Takže teď jste testovali vaši sílu, což bude ty triky si lehy. Teď budeme testovat vaši výbušnost, což je ten skok s nožmi dále. Cvičit budete v tomto prostoru. Odraz je před tou modrou před tou modrou čárou, kterou vidíte na zemi. Dopad je za tu gumičku, kterou vidíte na té žence, což je v tuhle chvíli limit pro první věkovou kategorii. Pak už někdo pro tuto věkovou kategorii, tu pásku posuneme, vidíte, kdo tam, jak má dole to dopadne. Tak tady máme oficiálně na pokuse, ty pokusy skáčete hned za sebou. Je to bez povolové techniky, takže mě nekoukejte na řeku žádného a podobně. Musím to nějak rozhodně stavit. Metodice ten cyklus sám tak, že prostě na šíři rané, domění pokrčení do nich končetí, jak si vyřejmě na tom trupu, švihem paží a odrážíte se z dvou končetí na nohu. Při dopadu, ta stopa v té žněnce vidět, takže v tom pohybu klidně pokračujte dál, nebo zůstanete stát na místě. Je to jako přeskok do ruky. Pokud dopadnete, přepadnete dozadu, budu počítat poslední dotek vašeho těla, tak vás zvedáte. Prosím vás, dopad na nohy, žádný potom nohy na salto. Je zakázáno při tom samostatném odraze, volně si poskočit a je zakázáno odrážet se z jedné nohy, takže opravdu odraz z obou nohou na jedné. Už to řeknu laicky, je to normální klasický žabák.